Čau, já jsem Tom a zdravím vás u dnešního videa tady z Teslabu. Dneska se chci s vámi podívat na tady tenhle Galvo Laser, je to Laser Packer 2. Na začátek musím říct, že jsem byl docela skeptický, když se mě vlastně z Laser Packeru ozvali s tím, že jestli bych neotestoval tady tuhle verzi 2. Díval jsem se na to, srovnával nějaký parametry, srovnával jsem to samozřejmě s nějakýma těma gravírkama, který už jsem testoval a který používám, normální klasický diodový. A říkal jsem si, že to je docela drahý, malá plocha a je to spíš taková hračka. A to jsem se strašně zmýlil. Upřímně musím říct, že jsem si to zařízení po těch x týdnech, co to používám, opravdu zamiloval. Ano, je to účelový zařízení. Není to takový verzatilní, jak ty klasické gravírky s tou konstrukcí nějakou větší, s větší plochou pracovní. Tam samozřejmě máte těch možností mnohem více. Tady je to spíš takové jednoúčelové značící zařízení. Tak nějak bych to nazval. Opravdu několik týdnů jsem to testoval a to zařízení, věřím tomu, že si svoje místo v dílně najde. Už z toho důvodu, že samozřejmě mě to poslali i s rotačním nástavcem, který samozřejmě můžete to objednat i bez něho, není zas až tak důležitý a upřímně některé možnosti gravírování to úplně neumožňuje. Samozřejmě k tomu se dostaneme. Co se týče parametrů, tak docela se mně líbila rychlost. Samozřejmě tím, že to je ten Galvo Laser, tak tam jsou zrcátka, které prostě kmitají v určité frekvenci a samozřejmě se to tak naklání, aby ten paprsek dokázal kmitat potom po té pracovní ploše. Ta rychlost toho gravírování je až 600 mm za sekundu, což je 36 000 mm za minutu. Je to hodně rychlý, ne úplně nejrychlejší, samozřejmě dneska máte možnost koupit Galvo Lasery, které jsou úplně někde jinde, ale samozřejmě i taky cenově. O to je to i dražší. Ale jemnost toho bodu je 0,05 mm, kdy vlastně opravdu na některých aplikacích, co jsem třeba zkoušel gravírovat na překlížku nebo na jiné materiály, tak opravdu je to vidět, že to je tenionký. Ten paprsek nebo ten samotný bod je opravdu tenký a co se týče té rychlosti, tak těch 600 mm za sekundu lze v některých aplikacích i udržet z ruky. Proč z ruky? Protože samozřejmě, když si to všimnete, tak to zařízení má nahoře madlo. Já vám to potom dál ukážu, dá se celá ta hlava sejmout i s tím ochranným krytem a můžete vlastně gravírovat de facto za pochodu s tím, že ho prostě umístíte na nějaký předmět a můžete si něco i třeba v prostoru vygravírovat, myšleno třeba máte krabici v regále, můžete ho vzít a můžete tam třeba vygravírovat čárový kód nebo příklad nějaký obrázek, adresu, to už potom záleží na vás, co s tím uděláte. Každopádně, takže teda je to hodně rychlý, je tam ten jemný bod. Co se týče bezpečnosti, tak má možnost to zamknout na kód a je tam hlavně tady tenhle ten ochranný kryt, který se dá sejmout, sundat. Má v sobě i ventilátor z zadní strany a vlastně odsává to ty splodiny z místa toho gravírování. V balení najdete teda i brýle, což bych vám samozřejmě doporučil. Opravdu apeluju na vás nosit ve chvíli, kdy například máte ten ochranný kryt sundaný. Samozřejmě i když tam je nasazený, je lepší ty ochranné brýle mít, protože to není úplně tip-top, jo? Máte tam průduchy, kudma vlastně saje vzduch a může například při gravírování například nějakých lesklých materiálů, jako je nerez, tak se to může více odrážet a mohlo by vám to samozřejmě poškodit zrak. Takže ty brýle doporučím nosit i tak. Já jsem to testoval tady v místnosti, tady v Teslabu, s tím, že, jak jsem říkal, to odsávání funguje jenom na bázi toho, aby to odsávalo z toho ochranného krytu, ale jinak tady normálně v místnosti bylo ještě odsávání většinou na zadní straně někde položené, tak aby dokázalo ten případný kouř, ten dým z toho řezání nebo gravírování, aby to dokázalo odsát. To zařízení je malý, co se týče plochy, tak ta gravírovatelná plocha je, uvádí výrobce, 100
na 2000 mm, to znamená 10 cm na 2 metry. Tam je to trošičku napováženou, ale taková ta běžná plocha, kterou máte vlastně pod tím krytem bezpečnostním, tak je 100 na 100 mm. Co se týče té délky až ty 2 metry, tak je to samozřejmě s použitím toho rotačního nástavce. Ze spodu toho rotačního nástavce máte ještě takové podložky s kuličkovým ložiskem nebo s kuličkou ve tvaru jako ložiska. A vlastně na tom rotačním nástavci může vlastně třeba nějaká ta deska se pohybovat. Máte samozřejmě možnost i celý ten rotační nástavec demontovat nebo oddělat a namontovat ho vlastně na tu samotnou hlavu. Je to tady s takovým adaptérem a může ten laser sám o sobě jezdit po té ploše, kterou gravírujete. Takže opravdu ta plocha je až nějaký ty 2 metry. Má to nějaké nevýhody, já je možná řeknu na začátek, že pokud budete mít tu plochu, jak jsem to i já tady zkoušel, ta plocha pokud nebude úplně dokonale rovná, tak se může stát, že celá ta gravírka vlastně na tom materiálu ujede. To znamená, pokud si nejste úplně 100% jistí, dalo by se to řešit nějakou lištou, která vám vlastně zajistí to vedení v té ose toho pohybu samotné té gravírky. Jde to řešit, ale jak říkám, osobně bych to na to až tak moc neviděl. Ale jeho nesmírná výhoda je v rychlosti a v jednoduchosti použití, i co se týče softwaru. Bohužel Laser Packer k tomu má svůj vlastní software, není k tomu, nelze to ovládat přes Lightburn, takže je to taková výhoda, nevýhoda. Je to jeden z těch lepších softwarů, teda musím říct. A což mě překvapilo, nejlepší zkušenosti jsem měl s aplikací v mobilu. Přes počítač to fungovalo bez problému, ale co se týče odezvy, rychlosti, pohybu, protože vy si vlastně můžete nechat znázornit tím, jak ten laserový paprsek kmitá v tom místě, kde to bude gravírovat, tak vy vlastně při náhledu si můžete naznačit zhruba obdélníček, kde se to bude gravírovat a podle toho si samozřejmě umístit, jak samotný ten předmět, případně tu hlavu posunout. A právě ta odezva například při tom preview, při tom náhledu byla ta odezva nejrychlejší právě z toho mobilního telefonu, kdy je to spojené přes Bluetooth, jinak normálně je to spojeno přes USBčko, USB kabelem do počítače a musím říct, že z toho mobilu to teda švihalo jako fakt docela dobře. Dokážu si představit to použití právě s tím mobilním telefonem možná více než s tím počítačem, ale zase pokud se bavíme o nějakém použití všestrannějším nebo víceméně tam, kde těch obrázků máte uloženo nejvíce, většinou to máte v tom počítači a ovládat to lze. Výhoda u tady tohohle z toho modelu, toho Laser Packer 2, nebo vlastně u všech tady z těch gravírek od Laser Packer, tak je ta, že oni samozřejmě k tomu nabízí i powerbanku. Když se mrkněte v popisku, máte odkaz nejenom na samotný produkt, je tam i sleva a můžete tam se proklikat i na tu powerbanku, která je jako volitelné příslušenství. Pak se vám může stát i to, že můžete s tím vlastně s tou gravírkou chodit někde, třeba například po firmě a značit s tím něco jiného, tam, kde nemáte možnost se dostat k vlastně normální elektrické síti. Ve spojení s tím mobilem je to úplně bez problému. Takže k tomu softwaru, prostě ten počítačový program v pohodě, funguje samozřejmě na Windowsech i na Macu a ta verze pro mobil je samozřejmě i pro Android i iOS. A na tom mobilu si myslím, že to funguje opravdu znatelně rychleji. Samozřejmě to dáno díky té technologii Bluetooth, tomu bezdrátovému přenosu do té samotné gravírky. Co se týče ovládacích prvků, tak na hlavě máte vlastně možnost zařízení zapnout, vypnout, pauznout a máte tam i možnost vlastně zopakovat ten předešlý soubor. To znamená, vy něco gravírujete, děláte nějakou sérii a už se s tím samozřejmě počítá, že vy si to tam nahrajete třeba z mobilního telefonu a můžete si jako kdyby replikovat to samé, co jste před chvíličkou gravírovali, ještě znova. Laser Packer to má docela dobře vymyšlený. Vy, abyste dokázali zajistit správnou ohniskovou vzdálenost samotného toho paprsku od toho gravírovaného materiálu, máte na té hlavní noze máte dvě dotykové tlačítka, kterými regulujete tu správnou výšku. Ta výška je, nebo ta ohnisková vzdálenost je 110 mm, kdy odpovídá velikosti samotného tady toho krycího skla nebo krycího plexi. Vy
vlastně, pokud máte nějaký materiál a používáte tady tu bezpečnost, ten bezpečnostní kryt, tak si najedete na hranu toho materiálu, který budete gravírovat. Případně LaserPacker k tomu dodává i takové dřevěné pravítko, kterým si můžete vlastně tu vzdálenost bez problému odměřit. Měl jsem z toho jako obavy, jestli to jako nebude dělat nějaký problémy, ale funguje to úplně bez problémů. Možná bych řekl, že i docela intuitivně. Před chvílí jsem teda mluvil o tom, jak se dá vlastně s celou tou laserovou hlavou někde chodit po místnosti nebo případně tam, kde máte zásuvku, pokud nemáte tu powerbanku, a můžete tam gravírovat, můžete klidně i na zeď, na nějakou krabici v regále, na nějakou dřevěnou zeď, na cokoliv jiného můžete gravírovat. Samozřejmě nevýhoda, musíte to udržet v ruce. Pak je ještě druhá možnost, že samozřejmě ta celá hlava se dá nahnout. Máte tam takové v fúzovkách ozubené kolo, kterým si vlastně při povolení matice nebo toho šroubu si ho můžete tu hlavu nahnout do určitého úhlu a gravírovat vlastně pod úhlem. Což se taky hodí. Například já jsem tady, nevím, jestli to vidíte, ale tady je ptačí budka, kterou jsem gravíroval, a ta ptačí budka byla normálně položená na tom stole a gravíroval jsem vlastně pod úhlem. Což je vlastně u normálních gravírek takové, řekněme, nezvyklé, stejně jako s tou zdí, ale největší vlastně užitná ta hodnota byla, nebo nejvíc, nejčastěji jsem to použil právě, když ta hlava byla tady zamontovaná do toho stojanu. Co se týče toho gravírování na tu zeď, tak tam opravdu musíte mít pevnou ruku a opravdu to celou dobu toho gravírování držet u té zdí, například třeba v mém případě dřevěné, kde nebylo to úplně vždycky jednoduché, musím přiznat, vlastně podařilo se mi to až na potřetí, kde jsem si nebyl úplně jistý tím, že to udržím, nebo jsem zapl špatný režim, jo, a začalo to gravírovat o docela velký obrázek, takže chce to trošičku grif, ale jde to použít, anebo samozřejmě celou tu hlavu s tím ochranným krytem položíte na ten materiál, taky to tak bez problému jde, jak třeba já jsem to dělal ten na té krabici, vlastně na věcech, které se vám nevejdou pod tu samotnou nohu. Rád bych řekl ještě něco k materiálům, které jsou použité, protože to docela odráží i tu cenu toho finálního výrobku. Ten LaserPacker to má zpracovaný velmi dobře. Opravdu nesetkal jsem se s žádným problémem z někde, že by něco přečuhovalo nebo nešlo dotáhnout, nebo je to v podstatě strašně jednoduchý. De facto vy tam akorát imbusovým klíčem zašroubujete dva šrouby, kde vlastně spojíte tu spodní část s tím ramenem, a potom už používáte jenom ruce a dotahujete velké šrouby vlastně na sestavení celého toho laseru. Máte to za minutku hotový, v tom problém není. Ale opravdu ty materiály, jak už samotné té laserové hlavy, toho těla nebo případně toho rotačního nástavce, jsou fakt udělaný velmi precizně. Například třeba je to znát u toho rotačního nástavce, který třeba i ze spodu má ty nožičky s těma ložiskama a jsou drží tam na magnety. Jsou to takový fakt jako drobnosti, že pravda, až u LaserPacker 4 mají i magneticky vlastně přichycený ten ochranný kryt a tady to musíte nacvaknout, což je takovej menší rozdíl. To jediný už jsem pochopil, že v dalším modelu vychytali, ale všechno sedí a co se týče materiálu, tak je to opravdu pěkný kus hardwareu. Samozřejmě musíte počítat teda s vyšší cenou. Na začátku jsem říkal, že ten rotační nastavec, nevím, jestli bych doporučil. Je to z toho důvodu, že pokud budete chtít gravírovat na nějaké konické tvary, například nějaký hrnek, tumbler nebo něco takového, tak museli byste si pro kvalitní gravírování opravdu jednu stranu toho rotačního nástavce nadzvednout, tak abyste vlastně ten hrnek dostali do nějaké vodorovné pozice nebo tu stranu, na kterou budete gravírovat, a pak by to samozřejmě šlo. Je pravda, že jsem se setkal u několika materiálů s tím, že to trvalo docela dlouho, to gravírování, ale bylo to většinou způsobeno samotným obrázkem a mou chybou nastavení toho softwaru, co jakou kvalitou a jakou rychlostí budete gravírovat. Tím se dostávám ještě k tomu ovládání a k tomu nastavování. Je to v podstatě strašně jednoduchý. Já asi z 95% použití té gravírky jsem používal přednastavené parametry od výrobce, na jaký materiál gravíruji. Když to byla nerez, tam si zvolíte jenom nerez a nechal jsem to vždycky tak, jak to tam měli nastavený. Když jsem chtěl trošičku lepší kvalitu, tak jsem si to samozřejmě zvýšil. Máte tam možnost, myslím, 1, 1,3 a 2K.
nastavení toho samotného rozlišení. Samozřejmě je to interval linky z Lightburn, pokud znáte. A díky jemnosti toho bodu byly některé případy, kdy bylo lepší použití toho rozlišení 2K. Byly to například ty eloxované hliníkové destičky, kde při tom 1K to je úplně bohatě stačí, ale to rozlišení 2K opravdu zajistilo to, že to bylo velmi pěkně vygravírovaný. Takže já vám potom za chvíličku ukážu ještě nějaké ty testy, jednotlivé testy, co jsem dělal, ale bohužel tam nebudou žádné moc parametry, protože většina těch parametrů byla prostě nastavená jenom v softwaru, že jsem si zvolil gravíruju dřevo, gravíruju kov, gravíruju kámen a podobně. Přemýšlel jsem teda nad tím, komu bych to doporučil, no ale to vám potom řeknu za chvíličku, teď se podívejte na ty jednotlivé testy. Thank you.
Teď jste teda viděli, co jsem všechno s tím gravíroval i řezal. Samozřejmě před chvílí jsem zapomněl říct, že se s tím dá i řezat, nejenom gravírovat, ale má to trošičku nějaký problém a samozřejmě ten vám už určitě dojde a to je sklon samotného toho paprsku. To znamená, když s tím cokoliv budete řezat, ten paprsek nesvítí nebo nepálí kolmo k tomu materiálu, to znamená, ten řez je vlastně pod úhlem. Na to řezání to není úplně udělaný, je vidět, že laser packer k tomu nedává ani nějakou řezací podložku a že počítá s tím, že je to víceméně teda na gravírování. Tím se dostávám teda, komu bych to doporučil. No, chtěl bych říct, že všem určitě si to aspoň jenom vyzkoušet, ale myslím si, že pokud neděláte velké věci, nějaký velký skládačky, nebo prostě jenom značíte, nebo jste třeba, já nevím, vyrábíte něco z kůže, vyrábíte dřevěný nějaký stoly, výrobky a chcete jenom opravdu značit, protože úplně skvěle to gravíruje na kůži, na dřevo, na akryl a další materiály. Samozřejmě díky výkonu té laserové hlavy, což jsem zapomněl na začátku říct, která je 5,5 W, tak, ale stačí to, tak ten nerez a kámen opravdu trvají dlouho, ještě ve chvíli, kdy tam dáte opravdu nějaké to vyšší rozlišení. Ale na takovéto běžné značení, běžné označování nějakých výrobků, nějakých lžíc, talířů dřevěných nebo mis se myslel, tak opravdu to bez problému stačí a je to velmi jednoduchý. Měl jsem několik dotazů, kterou gravírku bych doporučil na začátek, začátečníkovi. Kdyby to bylo trošku levnější, tak řeknu, že určitě 100% tenhle stan. Protože nemusíte se nic učit, nemusíte studovat nějaké materiály, nastavení, parametry, prostě vložíte tam obrázek, nastavíte, jestli to chcete jako výpl nebo jako konturu. Jo, prostě to použití je velmi jednoduchý a je to perfektní laserová gravírka pro lidi, kteří neumí moc třeba s počítačem. Pravda, potřeba trošičku aspoň nějaký základní výrazy umět v angličtině, ale jenom prostě tam vložíte ten materiál, vložíte do toho softwaru ten obrázek, ať už mobilu, nebo i třeba na fotky a dáte gravírovat. Fakt strašně jednoduchý, primitivní a moc se mi to líbilo. Neříkám, že je to úplně gravírka pro mě, já prostě preferuji nějaký větší formáty, abych na to mohl něco řezat, ale věřím tomu, že tohle zařízení by bylo pro někoho, například, jak jsem říkal, kdo pracuje s kůží a chce na to značit nějaký logo nebo nějaký věnování, tak prostě to máte za chviličku a opravdu můžete jít těch výrobků za sebou, tu sérii, opravdu velmi rychle. Doufám, že jsem řekl všechno podstatný, případně máte teda ještě jednou, připomínám, dole v popisku odkaz na ten výrobek, je tam i nějaká sleva a napište mi, co si o téhle gravírce myslíte, jestli by se vám něco takového taky líbilo, případně na co byste to využili. Pro mě jednoznačně jako gravírovací, to znamená značící zařízení, úplně pecka a mohl bych opravdu doporučit. Samozřejmě už mají i novější model, mají Laser Packer 4, která je trošičku vylepšená, doufám, že se k ní brzo dostaneme. No a já děkuji Laser Packeru za zaslání vlastně tady tohle z toho stroje téhle gravírky na test. Vám za sledování, členům za podporu a u dalšího videa se budu těšit někdy. Čau. Jo a hlavně, ať se daří.